Ťapi, ťapi, táto. Pojď, Kristýnko. Pojď, já ti tady uvolním cestu. Pojď za tátou, Kristýnko. Pojď. Jej, ťapi, ťap. Tak za maminkou. Kde je máma? Dáš ťapi za mámou? Kristýnko, pojď ke mně. Dej ťapi za mámou. Jo, ty máš takový jo. Kde je máma? Kristýnko, pojď sem. Ťapi za No mámou. pojď sem, Beruško. No pojď. Teda. No a po nožičkách, hele. Co to máš? Je to Dudu? A dojdeš si pro slona? Kde máš slona? Jo, já jsem mám. Tady. Já jsem mám. Ondřej, pojďme dělat polštář. Já chci tebe. Kde je ten slon, Kristýnko? Kristýnka, jde opička. Jde opička.